Vodňany zažili ve čtvrtek ráno velké manévry. Místní nádraží bylo doslova v obležení aut hasičů, policistů i záchranky. Nacvičovali tady totiž vzájemnou spolupráci při úniku nebezpečné chemikálie. Houkající auta, spousta lidí v kombinézách, kouř a 2 bezvládná těla ležící pod vagonem. Tak by se ve zkratce dala popsat situace na vodňanském nádraží. Jak vidíte sami, jedná se o únik látek z vagónové cisterny a v našem konkrétním případě se jedná o bezvodný fluorovodík. Chemikálie se nadýchali 2 mladíci a zůstali bez hnutí ležet na zemi. Jako první byli na místě hasiči. Celý prostor obehnali páskou a začal boj o čas. Všechno to sice vypadá opravdově, naštěstí se jedná ale jen o cvičení. Celé události přihlíželi desítky lidí. Šlo hlavně o školáky, kteří cvičení nadšeně přivítali hlavně proto, že se nemuseli učit. I tak ale bylo na co se dívat. Jak to zatím tady probíhá, celkem zajímavý, no. Tak zatím to je dobrý, ale přijeli opravdu pomalu. Nás asi překvapilo, že tam tak dlouho nechali v podstatě ty zraněné, takže nevím, vidím to poprvé v životě, takže nevím, jestli to tak je správně. Záchranná služba musí čekat na to, než hasiči ten prostor zajistí, než provedou dekontaminaci a pak teprve můžeme ty raněné nebo a zasažené ošetřovat. Cvičení jako takové svůj účel splnilo, odhalilo totiž některé nedostatky v komunikaci mezi jednotlivými složkami. Chronické problémy ve spojení se opět ukázaly, že jsou, vyřešili jsme je nakonec přes dispečinky a ta další spolupráce při ošetřování těch zraněných a zejména určitě všichni uznají, že jde zejména o ty lidské životy v té první fázi, tak ta byla bezproblémová, velice dobrá. Jana Urbanová, Jihočeská televize.